Milí býci, zaměřte v prosinci pozornost na změny v životě, na svěží nový vzduch, na něco, co se začalo hýbat, nebo se začne hýbat v prosinci, na ty změny, které budou ve vzduchu a nebo se budou už přímo dít. Zdá se, že vám konec roku ukazuje velmi jasně nějaký směr, nebo oblast, kde máte nazrálou svou vlastní situaci k tomu, abyste se podle ní zachovali. Možná úplně jinak. A možná to je něco, na co jste dlouho čekali. Představme si to jako takovou nazrálou připravenost k odjezdu nebo připravenost k rozhodnutí. Budete-li se změnám nebo tomu naznačenému bránit, může to být pro vás nepříjemné, stresující a celkově pocítíte asi nějaké nepohodlí a navíc mám pocit, že později byste možná mohli litovat, že vám v tom prosinci ujel vlak. Čili to můžou být v záležitosti, které se těžko identifikují, ale já mám pocit, že pokud to je vaše téma, tak asi tušíte, kde ta oblast je. A nebo se to velmi výrazně v tom prosinci uděje, protože to je jako nepřehlédnutelná zastávka na trase toho vlaku. O to zajímavější prosinec může být, pokud před vámi je nějaký obzor a vy víte, že tam míříte, vy víte, že na to máte. Tak potom neváhejte, zachovejte se nejlépe, jak můžete se rozhodněte a prostě něco zkuste. Však vy budete vědět. Krásný prosinec!